Náš pozdrav vám, bratom Slovákom. Dvě písničky na našem posledním CDčku, které se jmenuje Ať žije naše písnička. Dvě písničky jsou adresované právě vám a na Kysucách. Čili tato písnička, Kysucký kostolík, byla teď právě interpretována tak, jako je na tom našem CDčku. No a přátelé, když jsme tady v tom krásném kasínu, kde je vínečko, kde je Coca-Cola, kde je káva, kde je pivečko, i ne alko, tak si dáme písničku o tom, jak je dobře, když je pivečko s pěnou.